Naladili jste vlny Svobodného rádia. Z nich se vám právě hlásí studio Lípa Praha. Přejeme vám příjemný poslech. Vážení přátelé, vítejte na palubě. Rychlostí blesku se k vám blíží pořad Letem světem internetem, ve kterém vám přinášíme komentáře, názory a novinky, které jsme pro vás vyhledali na různých serverech. Přejeme příjemný poslech. Vaše studio Lípa a Iveta Richtaříková. Krásné letní, horké letní odpoledne, vážení a milí přátelé. Vítejte u Letem světem internetem. Od mikrofonu vás srdečně zdraví Iveta Richtaříková. No a položím jeden takový víceméně zbytečný dotaz. Je vám horko? Asi ano. A podobným způsobem začíná článek, který jsem pro vás vybrala dnes jako první. Vyšel dnes na Parlamentních listech a celý titulek článku zní: Je vám vedro? Bude hůř, bude to kruté. Připravte se, jinak všechno klekne. Počasí nás přinutí předělat celé Česko. Je to rozhovor. Extrémní horka, extrémní zimy, častější živelné katastrofy. Jsme připraveni na změny klimatu a pomalý posun subtropického pásma na sever? Dokážeme zabránit výpadkům infrastruktury? Analytik Štěpán Kotrba před 10 lety podrobně popsal veškerá rizika i fakt, že občané neví, co v kritické situaci dělat. Co všechno se od té doby změnilo, nyní popisuje pro Parlamentní listy. Otázka. Před 10 lety jste napsal text Jak přežít budoucnost? Paranoidní klimatický scénář pro individuální stavebníky a občany o velkých rizicích spojených se změnami klimatu, hrozbou obřích teplotních výkyvů, živelných katastrof a podobně s tím, že na nic z toho není stát a občané připraveni. Dnes jsme v situaci, kdy přestáváme znát jaro a podzim. Mráz přechází skokem do teplot kolem 20 stupňů a letní vedra zase v podzimních měsících padají k teplotám blízkým nule. Přichází to, na co jste tehdy upozorňoval? Přichází část tehdy předvídatelných výkyvů. Víte, já před 10 lety hlavně chtěl, aby čtenáři nevnímali pojem globální oteplování jen abstraktně, jako pouze pohyb teplot nahoru o 2 stupně spojený kdesi daleko stáním ledu, potápěním exotického ostrůvku a zvedáním hladin oceánu o milimetry, ale jako komplexní jev destabilizace cyklických souvztažností, ze kterého jsme prozatím poznali jen jeho 2 projevy. Lokální přívalový déšť a na něj navázané povodně a růst teplot na jaře tak, jak ho zažíváme nyní. Předem musím říci, že nejsem klima-alarmista. Nemyslím si, že za změny můžeme výhradně my a že je ovlivníme, když přestaneme kouřit, prdět nebo dýchat. Fyzikální jevy provázející činnost slunce, měsíce a interakce sluneční soustavy na tektonickou stabilitu planety, jakož i další proměnné, zejména albedo jednotlivých částí atmosféry v různém spektru záření, je daleko významnější než člověk. Pravdou je, že to, co naši předkové znali jako standardní jaro, léto, podzim a zimu, se mění. Pravdou je, že lokální pohyby atmosféry, které přinášely lokální srážky, mizí. Jsou nahrazovány globálními pohyby z horních vrstev atmosféry, přinášejícími obrovské srážkové vlny pro celý kontinent. Lokální extrémy 200 mm srážek za den byly dříve nemyslitelné. Pravdou je, že ač jsme svědky změn, nereagujeme.
Znovu a stále je třeba apelovat na technická opatření na zadržování vody v krajině. Nejen meandry, suché poldry a lužní bažinaté lesy, ale přehrady a vodní nádrže, kdekoliv to jde. Voda je a bude náš nejcennější veřejný majetek. Bude vzácnější než zlato, nejen na pití, ale na závlahu i na chlazení jaderných elektráren. Otázka. Černé prognózy, že dochází k posunu subtropického pásma na sever, se čas od času objeví, ale nikdo tomu příliš nevěnuje pozornost. Experti takové scénáře měli už dávno a stejně tak vlády, ale nikdo dosud nic nedělal, nikdo se na to systematicky nechystá. Nebo se pletu? Ptá se redaktor. O posunu severního mírného klimatického pásma na sever populizátoři vědy píší už od 60. let, zejména v souvislosti s dezertifikací severní Afriky a Blízkého východu a rozšířením Sahary. Vyhrožovali tím kdysi i Ukrajině obilnici RVHP. Že nikdo dosud nic nedělal, se mýlíte. Jeden z pokusů zastavit nevyhnutelné se provedl za cenu obrovských investic přes 30 miliard dolarů. Muammar Kaddáfí nechal saharským vodovodem, nazývaným Great Man-Made River, přivést vodu do pouště. Nejdelší zavlažovací systém na světě, zapsaný v roce 2008 do Guinnessovy knihy rekordů, do pouštní země potrubím v neskutečné délce 3,5 tisíce kilometrů přiváděl přes 6,5 milionu kubíků vody denně z 1300 studní, 4 podzemních jezer, takzvané nubijské pískovcové zvodně na Sahaře, kde byly nalezeny zásoby fosilní vody z doby ledové. Libie realizovala projekt bez finanční podpory velkých zemí nebo rdousících půjček od Světové banky. Projekt, který umožnil zemědělskou činnost a měl umožnit potravinovou nezávislost, ukončilo v roce 2011 americké v uvozovkách humanitární bombardování. Stovky projektů se pokoušely o regulaci počasí, lokálně i globálně. Neúspěšně, nepovažujeme-li za regulaci počasí rozehnání jedné bouřky radarem. Španělský vynálezce Antonio Ibanez Alba prohlašoval, že vyvinul umělý strom, který, jak říká, je schopen přetvářet poušť v zelenou krajinu během 10 let. Libyjská vláda investovala do tohoto projektu v letech 1980 až 1990 téměř miliardu dolarů, než pochopila, že to byl podvod. Jako jediné úspěšné se ukázalo znovu zalesňování. V Číně bylo takto vysazeno téměř 66 miliard stromů. Klimatické inženýrství je prolezlé podvodníky a blázny. Ti, kteří například vymýšlejí způsoby odstranění skleníkových plynů z atmosféry jejich kondenzací a napěchováním pod zem, nevzali do ruky kalkulačku. Jednou ze dvou hlavních možností, jak reagovat na rizika změn klimatu, je řízení dopadu slunečního záření zvýšením planetového albeda. Tvrdí se, že 2% zvýšení albeda by snížilo zhruba na polovinu účinek zdvojnásobení CO2. Ale pak vybuchne na Islandu sopka a dozvíme se, že množství skleníkových plynů v atmosféře přesáhlo pětileté úsilí celého světa. Albedo se změní, aniž chceme, spadem černého popílku po celé severní polokouli a vlivem slunečního záření dopadajícího na černý popílek se povrch severní polokoule oteplí a mění se proudění atmosféry. Několik takových ryze přírodních událostí nám ukáže, jak malí jsme my a jak málo zmůžeme. Otázka. Na základě čeho všeho lze soudit, že se prognózy posunu klimatického pásma budou skutečně naplňovat a nejde třeba jen o krátkodobý výkyv z normálu?
Netuším. Evropští a američtí klimatologové v tom slavném klimatickém panelu hovoří o zvyšování teplot, ruští hovoří o ochlazování a dokonce o malé době ledové. Například klimatolog z observatoře Pulkovo Habibulo Abdusamatov, nebo akademik Robert Iskanderovič Nigmatulin, ředitel Institutu oceánologie. Pravdu nemusí mít nikdo, pravdu mohou mít oba tábory. Přiznejme si, že neznáme příčiny, neznáme mechanismus změn, jejich provázanost a neumíme předvídat důsledky. Oxid uhličitý se uvolňuje přirozeně z přírodních systémů, asi 100 miliard tun ročně. Stejné množství se recykluje zpět jako potravina zelené hmoty, okysličení oceánu. Nerovnováhy výměny mohou nastat v důsledku přírodních systémů spíše než v důsledku vlivu člověka. Přestaneme lovit ryby? Hmotnost oceánu je 300krát větší než hmotnost vzduchu planety a jeho tepelná kapacita je větší více než 1000krát. Oceán je hlavní absorbent skleníkových plynů. V něm rozpouštěného oxidu uhličitého je 50krát větší objem než v atmosféře. Přiznejme si, že o mechanismech pohybu vodních hmot oceánu nevíme nic. O golfském proudu nevíme nic. Záření slunce v perigeu a apogeu se liší asi o 7%. Kolik to reprezentuje gigajoulů? Jaký je mechanismus vzniku a průběhu blesků? Jak elektřina při kondenzaci vodních par na prachových částečkách vzniká, ale především za jakých podmínek dochází k jejímu hromadění a uvolňování? Nevíme. Energie jedné bouřky by ale mohla napájet celá města. Tato energie se vybíjí. Co je normální počasí? Posledních 500 let? 100 let? 10 let? Víme pouze na základě empirických dat, že navzájem provázané cykly času, teplot a srážek se rozkymácely. Jejich výkyvy mohou mít nečekanou podobu. Od extrémních srážek v zimě po extrémní podobu tání na jaře, absencí vody v hlubších vrstvách půdy, extrémní projevy atmosférické elektřiny. Otázka, jak je to se spolehlivostí všech sítí a jejich připraveností na extrémní podmínky, na které jsme nebyli zvyklí? Elektrické vedení, bleskosvody a samozřejmě internet, Wi-Fi a mobilní sítě. Nakolik je v současné době v našem prostředí toto všechno připraveno na dramatické změny v klimatu, možný kolaps a zpětné uvedení do provozu? Víte, většinu sítí už dlouho staví a provozuje komerční sektor dle podmínek kapitalismu. Jeho základní podmínkou je minimalizace nákladů a maximalizace zisku. Ve středověku se strategické stavby panovníka stavěly z kamene. Vydržely obléhání barbarů a přežily dodnes. Před stolety se důležité stavby stavěly jako strategické vládní projekty. Bez ohledu na náklady, s přihlédnutím k povaze nutné služby. Mimo rozvoje a standardních válečných zátěží se před 50 lety počítalo i s takovými nestandardy jako jadernou válkou. Kapitalismus dneška už takto neuvažuje a proto je většina sítí poddimenzovaná a zranitelná. Podívejte se na internet, jeho základní topologie byla pavučinová. Všechny body se propojovaly se všemi, aby se minimalizovala možnost nedoručení zprávy adresátovi v případě zásahu uzlu jadernou hlavicí. Dnes, v době vlády korporací, je topologie v zásadě hvězdicovitá, respektive propojuje hvězdice. Alternativních tras je málo, je to neekonomické. Armáda si svoje sítě buduje izolovaně a univerzity v uvozovkách zcivilněly. Otázka? Co všechno by to mohlo způsobit? Pouhá představa, že se na den v celé zemi zhroutí internet, je jako z nejtemnějšího amerického katastrofického filmu.
Ale neblázněte. Kritická infrastruktura má vedení mimo civilní sítě. A jestli vy se nespojíte s vaší poštovní schránkou či spadne Facebook, je z hlediska společnosti minimální problém. Horší by byl energetický blackout. To pak klekne veškerá telekomunikace do několika hodin, protože se vyčerpají baterie UPC zdrojů, UPS zdrojů ústředen, ale klekne také chlazení potravin v prodejnách a bytech, klekne ovládání plynových kotlů, kleknou čerpadla pitné vody, tlaková čerpadla kanalizace, klekne dopravní systém vlaků, metra, zavzdušnění tunelů, jako je například v tunelu Blanka. Nepoužitelné budou nemocnice a tisíce vlaků zůstanou na kolejích. Uhelných či naftových lokomotiv jako alternativ je minimum. Nevzlétnou civilní letadla, protože proud nebudou mít radary ani věž. Vojenské spoje a logistika nebudou stačit, neboť už dávno nemáme masivní infrastrukturu armády, ale pouze pár žoldáckých jednotek. Dokonce jsme zlikvidovali ženijní jednotky, takže armáda nemá vyprošťovací tanky a pontonové mosty. Mimochodem, jak je to se stavebními normami? Dnešní budovy se staví zcela jinak než před lety, hodně se používá kombinace železa a betonu. Odpovídají tyto normy hrozícím změnám? Počítají s tím stavební společnosti, pojišťovny nebo i stát? Stavební normy se za půl století nezměnily, jen přibylo štítkování. Otázkou je vždy, proti čemu se bráníme. Proti chladu? Obytné domy jsou většinou už zateplené. Zateplení je ale křehké a nevždy ohnivzdorné, je to drahé. To je riziko v případě lesních požárů. Stačí jediná jiskra a polystyrén s latexem mohou vzplát a celý dům je pak v plamenech. Polystyrén bez zpomalovačů hoření je obrovské riziko. Stavební nehořlavý polystyrén se zpomalovači hoření je riziko ekologické. Bráníme se proti tropické teplotě? Pak máme problém i v zateplených budovách, neboť design budov nerespektuje tepelné komíny, jaké známe z arabských pouštních měst, které ochlazují budovu i o 15 stupňů. A jsme závislí pouze na polystyrénu a na klimatizaci. Stačí láhev s vodou, aby z ní tropické slunce udělalo čočku zapalující všeho hřlavé. Dnešní architektura nerespektuje ani potřebu centrální klimatizace a páteřní vedení v domech neunese zátěž lokálních zdrojů klimatizace pro jednotlivé byty. Chladničky neunesou vnější teploty větší než 30 stupňů tak, aby v nich někde byla teplota pod nulou. Neunesou ani trvalý nepřetržitý provoz. To je zdravotní riziko pro operativní zásoby masa. Většina funkcí domu je závislá na elektřině. V málo kterém domě je záloha generátoru na lokální palivo. Téměř nikde, kde proběhla modernizace, nezůstaly kotle na pevná paliva a kamna. Elektrický sporák i mikrovlnná trouba je vám bez proudu houby platná. V zemích, kudy prošla válka, vědí, jakou cenu mají stará kamna na dříví a roura komínu vystrčená z okna. Ale to okno nesmí být plastové. Nejde jen o budovy, ale dlouhodobá horka se mohou podepsat na stavu silnic, kolejí, mostů a veškeré infrastruktury. Hrozí něco v tomto smyslu, nebo je současný stav dostačující? Hrozí nadměrné opotřebení povrchu asfaltové vozovky, jejíž asfalt nebyl projektován na tropickou zátěž, jako třeba v Itálii nebo Řecku, anebo naopak na arktickou zátěž, jako u polárního kruhu. Ale s jakou zátěží máme počítat? Kostky drncají, ale vydržely tanky. Betonových vozovek, které snesou jaderný výbuch i následnou jadernou zimu, už je málo.
Koleje počítají pouze s omezenou teplotní roztažností, pak se křiví nebo praskají. Pražce křehnou a praskají. Totéž se týká mostovek a jejich izolace. Prostě a jednoduše, stávající stavební normy jsou stále stejné, stále počítají pouze s ekonomicky udržitelným civilním zatížením mírného klimatického pásma, nepočítají s extrémy. Ale budoucí počasí bude oscilovat od veder na Gibraltaru po zimu ve finském Rovaniemi. Sněhová zátěž může napodobovat dnešní Grónsko a prach může cestovat s větrem a teplem ze Sahary. Otázka. Co se týče klimatických změn, celá politická debata k těmto tématům se smrskla do programu stran typu Zelení, kteří, když to zestručním, volají jen po přírodních zdrojích energie a třídění odpadů. Čím to je? Proč třeba právě Zelení, kteří by měli na vše, co jsme probírali, upozorňovat jako první, to prakticky nedělají? Zelení jsou většinou civilové s modrou knížkou nebo pacifisté. Kritickými situacemi a jim odpovídajícími technologiemi se už déle než půl století zabývají vojáci. Zelení nevědí, jak funguje stát. Zelení blábolí. Oni jen věří. Věří, že když budeme hodní na přírodu, ona bude hodná na nás. A to není pravda. To je jen víra. Náboženství. Pravda je krutá jako ta příroda. Podmínky pro relativně komfortní existenci lidí v budoucí možné extrémní klimatické zátěži budou neslučitelné s plýtvavým konzumním kapitalismem, budou neslučitelné s blábolivým ekosocialismem a budou připomínat spíše válečné hospodářství. Funkčnost oděvů bude víc než móda. Funkčnost budov bude víc než jejich uhlíková stopa. Mnoho lidí bude žít v nedostatku, ba bídě, jakou snad poznal jen středověk. A mnoho lidí zemře, protože pro ně zdroje nebudou. Ten, kdo dnes vlastní hospodářství a ví, jak se porazí strom či dojí kráva, má výhodu. Majitelé ledniček v panelácích mají problém. Říkají nám současná vedra o globálním oteplování to, jak se o něm poslední dvě desetiletí na západě mluví? Znamenají momentální stále delší a delší vedra to, že se Václav Klaus mýlil, když zpochybňoval globální oteplování, anebo šlo především o spor, že na to nemá vliv činnost člověka? Globální oteplování je jednosměrná změna směrem k vyšší teplotě. Možná to tak dnes vypadá někde. A někde zase ne. Ale není to jen nějaká desítky let trvající oscilace? Víme to? Vždyť nevíme ani, proč byla malá doba ledová v 60. letech 20. století, či středověká doba ledová mezi 12. a 18. stoletím a proč jedna i druhá skončila. Přiznejme si, nevíme nic. Tudíž je snadné při pohledu na teploměr za oknem odsuzovat bývalého premiéra. Je to laciné a je to blbé. Víme pouze na základě empirických dat posledních 12 tisíc let, že ony průměrné teploty oscilují od té pomyslné nuly i o 1,5 stupně plus i mínus. Jeden cyklus je tisíciletý, druhý je 400letý, další je přibližně 50letý. Jaký je mechanismus oscilací? Nevíme. Porovnání studií o průměrných teplotách za 2000 a 12 000 let lze najít zde, a tady je odkaz, a pokračujeme v článku. Víme pouze na základě empirických dat posledních 20 let, že se limity kladné i záporné u mnoha aspektů klimatu zvětšují. Teplotně vyjádřeno z limitních hodnot zimy a léta minus 40 až plus 40 stupňů Celsia se nůžky rozevírají od minus 70 až do plus 70 stupňů Celsia. Větry se posouvají od 100 km za hodinu k 200
30 km za hodinu. Prozatím, tornáda v minulosti nebývala. Průměr teplot stoupá, excesy tvoří rekordy. Ve městě Oymyakon na dálném východě Ruska, které je považováno za nejchladnější trvale obydlené místo světa, naměřili letos 13. ledna 88 stupňů pod nulou. A nevíme už vůbec, jaká je terraformní možnost lidstva vyjádřená v gigajoulech. Za co vše člověk může a jaké to má důsledky. Víme jen, že stačí jeden velký výbuch sopky na okraji Evropy, aby došlo k náhlému a prudkému ochlazení, které bude stejně neovladatelné, jako je oteplení dnes. Co způsobí roztátý sibirský metan, o tom raději nemluvíme. Obsah ledu ve zmrzlých horninách permafrostu může dosáhnout až 90%. V permafrostu se mohou vytvářet usazeniny plynných hydrátů, v závorce krystalické sloučeniny vytvořené z vody a plynu za určitých podmínek, zejména hydrátu metanu, které jsou s rostoucí teplotou nestabilní. Tavení ledu v Arktidě způsobilo, že zimy jsou na Sibiři chladnější. Proč se tak děje, nevíme nic. Pokud se ochladí nebo zastaví golfský proud, povede to k dramatickým důsledkům, brutálnímu ochlazení Evropy. Proč se tak bude dít, nevíme nic. V roce 2020 se očekává periodická událost nazvaná Velké sluneční minimum, která bude trvat do roku 2070. Během tohoto období se sníží sluneční magnetismus, bude méně UV záření a sluneční skvrny se objeví velmi zřídka. Aktivita slunce klesne o 7%. Jak to ovlivní klima? Víme? Nevíme. Víme ale, že poslední velké sluneční minimum, nazývané Maunderovo, přišlo v letech 1645 a 1715, kdy vrcholila středověká doba ledová. Zoufale se snažíme porozumět dějům, které jsou řádově složitější, než jak je chápeme. Nevíme nic. Doposud jsme ale nevzali na vědomí škálu rizik a neřešíme konkrétní projevy klimatických změn na naše životy. Pokud vše shrneme, lze říci, že naprostá většina z nás není na výrazné výkyvy a extrémní počasí připravená? Ne. Není. Reagujeme na potřebu ochrany proti chladu, až když je nám zima. Faktickou arktickou zimu, jaká je běžná v Kanadě či na Sibiři, si neumíme představit, i když chodíme okolo obchodů s funkčním prádlem a outdoorovým vybavením, nepřipadá nám důležité být připraveni. Podívejme se do své skříně. Chováme se ekonomicky. Až bude doopravdy zima, nebude dost funkčního oblečení ani materiálu na jeho ušití. Vsadíte se? A co vše učinit v rámci osvěty, aby při současném životě v pohodlí začali lidé myslet na to, co může přijít? To, co jsem navrhoval už před 10 lety, na úrovni parlamentu uspořádat technickou konferenci krizového plánování a mimo změny technických norem vytvořit kuchařku civilní obrany pro občany a na ni napojený dovoz či neziskovou výrobu všeho potřebného, co trh standardně nenabízí. Musí se změnit přístup k rozvoji území, k zemědělství. Není možné každý rok žádat stát o kompenzaci škod, které se stávají statisticky významné. Existuje zákon 240/2000 sbírky o krizovém řízení, kde jsou vymezeny pravomoce a povinnosti vlády, hejtmana a dalších orgánů krizového řízení při vyhlášení stavu nebezpečí nebo nouzového stavu. A existuje zákon 239/2000 sbírky o integrovaném záchranném systému. Ale nouzový stav nadchází skoro každý rok. Jednou silničáře překvapí zima, po druhé lesníky překvapí vítr. Ženisty lidovecká ministryně Parkánová zrušila jako nepotřebné.
Stát musí pochopit, že budování vodohospodářských děl o dostatečné kapacitě a průtoku či důsledná politika stavebních řízení v záplavových oblastech s ohledem na nárazové deště je jeho povinnost. V první řadě jsou třeba stavební uzávěry v záplavových územích, výkup a stržení všech staveb, zákaz stavebních povolení. Na infrastrukturní stavby, zpevnění koryt řek, vybudování povodňových valů a hrází okolo ohrožených obcí stále nejsou peníze. Stát se musí přestat bavit s vesnickými hlupáky a musí infrastrukturní vodohospodářské stavby realizovat nařízením, silou, dřív, než je bude třeba. Než jich bude třeba. Přehrady s elektrocentrálami, zpevněná koryta, jezy, na přehrady napojené čistírny vody. I hned, jinak je na místě otázka, k čemu vlastně máme stát? Tak vážení přátelé, článek to byl dlouhý, nicméně domnívám se, že velice zajímavý, protože je jasné, že počasí se chová už zhruba 20 let, ale posledních 10 let je to stále více markantní, takže se chová opravdu přesně tím způsobem, jak bylo popsáno, téměř už neznáme jaro, téměř už neznáme podzim. A že opět stát se nechová jako stát, tomu už se ani nemůžeme divit, protože víme, že tato instituce především v posledních 30 letech se stará o zájmy konkrétních osob anebo velkých korporací, ale rozhodně to může být pozitivní impuls pro všechny, koho to zaujme, aby zase alespoň částečně pro nějaký ten případ třeba větší zimy a podobně, tak abychom se na to trochu připravili, kdo může. Třeba to nenastane, to by bylo fajn, ale zase na druhou stranu všechny úkazy směřují k tomu, že to počasí zkrátka a dobře stabilní nebude. A že ani co se týče vody, se situace prozatím nezlepšuje. Tím samozřejmě nechci v žádném případě vyvolávat nějaký strach či paniku, ale je asi dobré být připraven nějak rozumně, ne jakkoliv extrémně, ale rozumně. A v návaznosti na to vám přečtu hned další článek, který vyšel na ihned.cz, což není server, ze kterého bychom četli, nicméně toto je zajímavé i důležité. Lidé i firmy se budou muset dělit o své studny nebo rybníky s celou obcí. Za odmítnutí jim hrozí statisícové pokuty. Pokud v příštích letech udeří silná vedra jako letos, úředníci budou moci nařídit například majitelům studen, vodních nádrží nebo rybníků, že jejich voda se bude používat pro celou obec a budou moct vstoupit i na soukromý pozemek, aby zajistili její čerpání. Týkat se to má jak lidí, tak firem. Pokud odmítnou, budou jim hrozit pokuty až 200 tisíc korun a u podniků pak až 500 000. Tyto nové pravomoci dá úředníkům novela vodního zákona, kterou nyní dokončují ministerstva životního prostředí a zemědělství a kterou mají Hospodářské noviny k dispozici. Podle návrhu vzniknou komise pro sucho, které budou o omezeních rozhodovat a zároveň i určovat, zda nastal kritický nedostatek vody. Jedním z hlavních cílů je samozřejmě zajistit pitnou vodu pro obyvatele a další strategické potřeby, řekla k chystanému návrhu mluvčí ministerstva životního prostředí Dominika Pospíšilová. Pokud zákon projde hladce sněmovnou i senátem, změna začne platit od začátku roku 2020. Tak toto mi připadá zcela logické, neumím si osobně představit, že kdyby bylo sucho a já jsem měla nějakou vodu ve studni, takže bych se o ní nepodělila.
Nicméně je vidět, že ta situace je asi stále horší a horší, co se týká vody. No ale krom toho jsem objevila ještě jeden článek, ten už dnes číst nebudeme, abychom nebyli příliš monotématičtí v letem světem, ale článek má titulek Vody je v atmosféře pořád stejně či více, jen nemůže sama padat kvůli chemtrails. A článek je mimo jiné věnován takzvaným klimateroristům, to se špatně vyslovuje, a dáme si ho příště, buď zítra, nebo příští týden, možná i ve spojitosti s dalšími články. Takže je důležité tady o tom vědět, vzít to v úvahu, trošku alespoň nějak se proti tomu zaštítit, kdyby se něco stalo, tak zejména pro první dobu, jak říkal už i Vladimír Kapal, nějakou tu zásobu vody doma mít, nicméně zase na druhou stranu musíme vzít v úvahu, že spousta těchto informací tohoto alarmujícího charakteru může být i záměrných, aby se lidé neustále báli, aby ze strachu vůbec nemohli vyjít. Takže berme to, jak říkám, rozumně, je důležité to vědět, je důležité se částečně připravit, ale na druhou stranu brát v úvahu více faktů. Další článek, který vyšel včera, je z Protiproudu parlamentních listů a jeho titulek zní Sebevražda. Proč se oběsila členka hnutí Femen? Všichni jste falešní. Agentky v uvozovkách evropských hodnot končí v chaosu. Západ jásal, pak se pro ně stal peklem. Zírání do nicoty, svědomí nelze utéct. Andrej Sokolov na pozadí smrti mladé dívky hodnotí cestu a falešné přesvědčení hnutí Femen, jehož aktivistky příliš pozdě pochopily, k jakým koncům vede duchovní prázdnota evropského liberalismu. Jedna ze zakladatelek skandálního ukrajinského ženského hnutí Femen, Oksana Šačková, spáchala sebevraždu. Jak uvedl deník Ukrajinská pravda, který se odkazuje na slova další zakladatelky hnutí Anny Hucolové, oběsila se ve svém pařížském bytě. Podle agentury Union zanechala Oksana předsmrtný vzkaz v angličtině adresovaný pařížské bohémě, s níž se v poslední době úzce stýkala. Všichni jste falešní. Její přítelkyně říkají, že šlo o třetí pokus o sebevraždu v posledních dvou letech. Podtitulek Děsivé hnutí Femen. Kde se vzalo na Ukrajině hnutí Femen, které bylo v posledních letech v různých zemích spojováno s mnoha nechutnými skandály? Po zhroucení Sovětského svazu se na Ukrajině stalo módním protestovat proti všemu a proti všem. Jednou i u nás to bude jako v Evropě. Hnutí Femen začalo s organizací, jejímž hlavním cílem bylo bojovat proti sexuálnímu útlaku ukrajinských žen. Aktivistky, jejichž páteř tvořily studentky kyjevských univerzit, usilovali o přijetí zákona na Ukrajině, podle něhož za pachatelku porušující zákon nebude považována prostitutka, ale její klient, který si koupil sexuální služby. Účastnice skupiny se rozhodly přistoupit ke svým protestům originálně. S obnaženým poprsím a s barevným ukrajinským věncem na hlavě, aby záměrně vyvolali skandál. Tato forma protestů vzbudila zmatek mezi v uvozovkách klasickými feministkami, které usoudily, že příslušnice hnutí Femen pouze posilují představu o ženě jako o sexuálním objektu. Nicméně boj proti sexuálnímu průmyslu ve skupině Femen rychle ustoupil do pozadí. Aktivistky začaly protestovat proti všemu na světě, proti novému daňovému řádu Ukrajiny, proti Julii Tymošenkové, proti Viktoru Janukovi. V
Paříži účastnice hnutí veřejně močily na fotky prezidenta před ukrajinským velvyslanectvím. A pak se to rozjelo. V Rusku aktivistky Femen provedly hanebnou akci před katedrálou Krista Spasitele v Moskvě na podporu ruské opozice. Přitom skandovali frázi Bože, hoň si cara. A před centrálou společnosti Gazprom rozvinuli plakáty Zhaste Gazprom. Poté zorganizovali akci proti Putinovi, při níž vyjádřili solidaritu s liberály. Podtitulek Evropské peripetie. Dokud aktivistky protestovaly a třásly obnaženými prsy na Ukrajině a v Rusku, setkali se na západě s plnou podporou a souhlasem. Hodně se o nich psalo, poskytovali rozhovory, ukazovali je v televizi, nazývali je bojovnicemi za svobodu a francouzská režisérka Alain Margotová dokonce natočila o hnutí dokumentární film Je suis Femen. Čili jsem Femen. Oksana Šačková tak snadno získala politický azyl ve Francii, kde jí byla přiznána odpovídající sociální dávka poté, co byla kyjevskou vládou donucena opustit Ukrajinu. Nicméně ani v Evropě náruživé dívky nezahálely a po jisté době začaly mít problémy ještě vážnější než doma. V Bělorusku je odvezli do lesa a zasypali zelení. V Itálii dívky provedly akci proti v uvozovkách banditovi Berlusconim. A když se pokusili zadovádět ve Vatikánu, byli napadeny rozhněvanými věřícími, kteří aktivistky zasypali rajčaty. A ve Francii se Ukrajinky brzy ocitly před soudem. V létě roku 2014 byly Femen soudním rozhodnutím vypovězeny z jejich francouzského bytu. A vůdkyni hnutí Aně Hucolové byl ve Švýcarsku odmítnut azyl. Ostatním se vedlo ještě hůře. Jsem například trestně obviněna ve Francii, Itálii, na Ukrajině, v Turecku a mám řadu správních řízení ve všech zemích, kde jsme protestovali, uvedla nedávno aktivistka Femen Jana Ždanová v rozhovoru pro v uvozovkách apostrof. Podtitulek Jak se vrátit z pekla? Kromě toho se proslýchá, že některé své akce prováděly Femen za peníze. Ve skupině začaly rozbroje, spory o to, kdo je křivější a přišlo zklamání. V roce 2015 se hnutí ve své původní podobě prakticky rozpadlo, i když občas provedlo ojedinělé výstřelky. Oksana Šačková byla jednoduchá ukrajinská dívka lapená do víru falešných ideí a vylhaných hodnot. Zpočátku žila v Bohu, v klášteře a poté, když se vzdala své víry, propadla sladkému zpěvu sirén v uvozovkách evropských hodnot. Odhodila černý klášterní oděv a začala se předvádět po Evropě v naivní víře, že se jedná o závažný politický protest. Stala se slavnou a bohatou, malovala obrazy, které šly na odbyt, nedávno měla dokonce autorskou výstavu v Paříži. Ale nevšimla si, že se dostala do slepé uličky a pak si najednou uvědomila, že je na špatné cestě, na cestě bez vyznání, která nikam nevede. Ukrajinskou dívku Oksanu Šačkovou přivedla tato falešná cesta až ke smrti. Ale nejde snad dnes po stejné smrtící cestě celá Ukrajina? Příznačné je, že přesně stejné rozčarování z Evropy a z jejich evropských hodnot zažívají i neformální v uvozovkách aktivisté z Ruska. Jistý vůdce umělecké skupiny Válka, proslavený falusem namalovaným na mostě v Petrohradě, Oleg Vorotnikov, se v Evropě i s rodinou ocitl na dlažbě jako bezprávný bezdomovec a teď úpěnlivě prosí, pomozte mi vrátit se z tohoto pekla do Ruska.
A Petr Pavlenský, který přibyl své genitálie na chodník na Rudém náměstí, skončil v Paříži za své kousky okamžitě ve vězení a nyní byl hospitalizován v psychiatrické léčebně. Liberálové jim dříve zpívali Aleluja, tak jako skupině Fímen, a nyní raději o jejich tragických osudech mlčí. Podtitulek: Za liberální nicotou číhá smrt. Ale vraťme se k Oksaně Šačkové. Ruský novinář Andrej Afanasiev o ní píše. V 31 letech získala uznání publika, peníze a popularitu, přesto dobrovolně ukončila svůj život. Nedávali jí spát pravoslavné ikony a ve své tvorbě se vysmívala mnoha tradičním ikonopisným příběhům. Nazývat to uměním ovšem nelze. A nyní je třeba položit si zásadní otázku. Proč se to všechno stalo? Vždyť podle liberálních nebo ukrajinských standardů dosáhla Šačková úspěchu a vstoupila do Evropy v tom nejhlubším slova smyslu. A přes veškerá uznání pařížské společnosti, peníze a pozornost médií nastal tragický konec v 31 letech. Z toho je vidět, že člověku nestačí jen materiální prospěch. V duchovní rovině se Oksana utkala s tou realitou, k níž liberalismus a materialismus nutně směřují, a podlehla jen poněkud rychleji než ostatní. Pokud dlouho zíráš do nicoty, začne nicota zírat do tebe. A nakonec tě pohltí. Teď Parlamentní listy z dnešního dne. Multikulturní sen ve Francii končí. 100 000 Židů už uteklo ze země. Před muslimy ale v novinách mají strach to napsat. Ve Francii přituhuje. Útoků na Židy přibývá. Sen o multikulturní společnosti se hroutí. Těmito slovy popisuje současnou Francii server iDnes. 100 000 Židů už z Francie odešlo, dalších 200 000 přemýšlí o tom, že zemi opustí. Proč? Protože v zemi narůstá počet útoků na Židy. Celých 40% nenávistných útoků míří v poslední době na Židy. Pachateli těchto útoků jsou, podle serveru čerpajícího informace z deníku Le Figaro, muslimové. Muslimové, kteří údajně rozbíjejí sen o multikulturní společnosti. Ve francouzských denících se prý příliš nezdůrazňuje, že útočí muslimové. Hovoří se jen o Francouzech. Snad z obavy, aby se v zemi vína nerozjela vlna islamofobie. Francie si přitom zakládá na tom, že je přísně sekulárním státem a všichni její občané jsou v první řadě Francouzi. Vyznání by zde nemělo být hodnotícím kritériem. Jenže se zdá, že model tak pečlivě pěstovaný minimálně po celé 20. století dostal trhliny. Padají názory, že Francie nevidí očividné. Přitom se běžně uvádí, že mezi francouzskými Židy, kteří zůstávají ve Francii, už je v běhu i vnitřní migrace, což je termín, který se používá pro útěk lidí z oblastí konfliktů. Židé se stěhují ze čtvrtí, kde začíná být hodně muslimů, kteří je potom šikanují. Byly i vraždy. Poslední letos na jaře, kdy muslimští útočníci zabili Pařížanku, která přežila holokaust. Došli si pro ni do jejího bytu, zabili ji jen pro její původ, píše server. Jedna francouzka židovského vyznání si deníku The New York Times postěžovala, že její muslimští sousedé plivali před ní na zem, takže se necítila bezpečně. Čili ten exodus Židů je neklamným znamením toho, že přituhuje a že se něco děje, ale všimněme si, že to
napsal server iDnes, což je dobře, přece jenom lidé, kteří zatím ještě nesledují alternativu, tak se alespoň něco dozvědí a možná, že někomu z nich se trochu rozsvítí, ale na druhou stranu je to napsáno tak, jako kdyby se nebezpečí týkalo jenom Židů, což, jak víme, není pravda. Ve stejném nebezpečí jsou křesťané anebo lidé, kteří nevyznávají aktivně žádnou víru. Čili to je tak, zkrátka dobře ve Francii. No a teď se podívejme na článek, jehož obsah je také takový hodně alarmující. Evropě hrozí občanská válka a politici nedělají nic proti tomu. Prožíváme už její předvečer. Článek vyšel dnes. V podstatě jsme v západní Evropě už dosáhli předrevoluční situace, když se mnozí lidé vytrhnou ze společnosti a napojí se na gang, obyčejně na kriminální gang. Jedny k tomu motivuje politický islám, jiné zase zklamání ze společnosti, která nejenže proti agresivnímu politickému islámu nic nedělá, ale dokonce se s ním aranžuje. Tak to je zvláštní slovo, ale dokonce s ním v podstatě mu jde na ruku, kráčí ruku v ruce. Pokračujeme v článku. Před 2 týdny řekl známý belgický politik Philip de Winter v belgických médiích, že občanská válka v Evropě je už blízko. De Winter. Napětí bude už jenom narůstat. Nedávné útoky na belgickou policii, jakož i na obchody, bary a kavárny, byly podle všeho útoky na evropskou kulturu. To, co tu zažíváme, je svým způsobem projevem toho, že lidé z těchto neevropských etnik nebyli přiměřeně vychováni a neznají nic jiného než násilí, vandalismus a destruktivní buřičství. Tato forma násilí může vést k občanské válce, pokud domácí obyvatelstvo začne revoltovat proti vládám nebo je začne činit zodpovědnými za nesnesitelný stav. Toto obyvatelstvo ví a cítí, že nebezpečí zvenčí stále více narůstá a hrozí ho zničit, přičemž každodenně zažívá, že stát ho doslova nechává na pospas těm, kteří sem přišli zdaleka a kteří ho vyvolali a dennodenně v něm pokračují. Eskalace, která povede k občanským nepokojům, propukne v milionových velkoměstech Německa, Francie, Belgie a dalších států. Tam jsou už celé velké čtvrti v rukách islámských a islamistických struktur a policie a stát nad nimi nemají žádnou kontrolu a dobrovolně je přenechali těmto strukturám, které se jen cynicky smějí jejich bezmocnosti. Obrovské no-go zóny jsou v Německu například v Kolíně, Berlíně, Essenu, Frankfurtu, Duisburgu a teď několik teček a v desítkách dalších německých měst. Všude tam se už evropská kultura skončila a začalo panství islámu. Autorem článku je Roman Bednár. Něco podobného jsme četli už přednedávnem, alespoň myslím, ale tady je to hodně konkrétní, stručné a velice konkrétní varování. Teď si přečteme jeden článek trošku optimističtější také z hlavních zpráv. Ústavní soud Bulharska. Istanbulská smlouva nebo Istanbulská úmluva je protiústavní. Ústavní soud v Bulharsku minulý týden prohlásil Istanbulskou úmluvu za protiústavní. Konvence, která je prezentována jako nástroj na vytvoření komplexního rámce na ochranu žen a děvčat před všemi formami násilí, však zavádí různé pojmy genderové ideologie a je prvním krokem k legitimizování více než 2 pohlaví.
Podle bulharských liberálních médií ústavní soud udělal vládě Bojka Borisova dobrou službu, protože premiér nenašel odvahu ratifikovat úmluvu Rady Evropy o předcházení a boji proti domácímu násilí, známější jako Istanbulskou úmluvu, napsal portál Euractiv. 8 soudců bulharského ústavního soudu hlasovalo proti ratifikaci Istanbulské úmluvy, přičemž jen 4 hlasovali pro. Většina soudců zastává názor, že úmluva z roku 2011 vyvolává konflikty mezi dvěma pohlavími a že to jen stíží boj proti domácímu násilí. Očekává se též, že dokument odmítne i bulharský parlament, jelikož se proti němu vyjadřuje většina politických hnutí, ať už z vládní koalice, anebo z opozice. Ve vícero členských státech Evropské unie, hlavně v Bulharsku a na Slovensku, kritici dokumentu upozorňují, že jde o trojského koně k zavedení třetího pohlaví a sňatků párů stejného pohlaví. Evropská unie nedávno vydala stanovisko, že úmluva nemá žádnou skrytou agendu formování rodových ideologií a že jeho jediným cílem je bojovat proti násilí vůči ženám. Istanbulskou úmluvu dosud ratifikovalo 18 členských států Evropské unie. Rakousko, Belgie, Chorvatsko, Kypr, Dánsko, Estonsko, Finsko, Francie, Německo, Itálie, Malta, Holandsko, Polsko, Portugalsko, Rumunsko, Slovinsko, Španělsko a Švédsko. Kromě Slovenska a Bulharska tak zatím neučinila ani Česká republika, Maďarsko, Velká Británie, Irsko, Litva a Lotyšsko. Takže prozatím jsme alespoň neratifikovali, ale teď je otázka samozřejmě, co se bude dít dál. O současné vládě si neděláme nejmenších iluzí. Takže můžeme jenom doufat a samozřejmě dělat to, co pořád děláme, informovat, informovat a informovat. Podíváme se na zvědavce ve zkratce. Další rasistický útok. Jihoafrická republika se chystá vyvlastňovat půdu bílým farmářům bez náhrady. Poté, co v Zimbabwe proběhla genocida bělochů, loupeže, zabíjení, znásilňování a kradení půdy bílých farmářů, vše s posvěcením tamnější vlády, se k podobnému kroku chystá i Jihoafrická republika. Kdysi kvetoucí a prosperující země se propadá do bídy a chaosu poté, co moc v zemi převzali černouškové a jak je u černých zvykem, viní z neúspěchu bílé obyvatelstvo. Prý ještě příliš mnoho bílých vlastní farmy na dobré půdě, takže se připravuje změna ústavy, která legalizuje odebírání farem bílých bez náhrady, tedy jde o normální loupež. Afrika patří černým, potřebujeme vrátit naši zem a vezmeme si ji silou, říká černá rasistka. Novinky toto prohlášení uveřejnili bez komentáře a bez nálepkování. Fajn, v tom případě Evropa patří bílým, potřebujeme vrátit naši zem a vezmeme si ji silou. OK, píše zvědavec. Tak vážení a milí přátelé, to je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost, přeji vám krásný večer, krásné ráno zítra a vůbec všechno krásné. Nicméně buďme ve střehu, mějme oči na šťopkách a uši otevřené a hlavně užívejme toho, co nám bylo dáno, to znamená vlastního rozumu k tomu, abychom posoudili současné události. No a úst, abychom informace předávali dál. Je to životně důležité. Mějte se moc krásně a zítra se s vámi těším opět naslyšenou.